Volní sněmovna pokračuje v projednávání základního zákona o právní odluce Británie od Evropské unie. Norma má stanovit, jaké zákony přijaté v souladu s normami Evropské unie zůstanou v britském právu zachovány a jaké naopak budou vypuštěny. V platnost vstoupí dnem odchodu Británie z Evropského bloku. O složitosti rozhodování Velké Británie o právních kličkách odchodu země z unie teď budeme mluvit s analytikem výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky Krištofem Krulišem, který zároveň působí na Metropolitní univerzitě Praha. Dobré ráno. Dobré ráno. Jaké závěry zatím z dolní komory britského parlamentu známe, o jaké sporné body poslancům jde nejvíce? Tak těch sporných bodů, nejspornější tedy je článek 7 a 9, který zmocňuje ministry jejího veličenstva k tomu, aby upravovali bez souhlasu parlamentu, vlastně nebo s tímhle tím obecným paušálním zmocněním parlamentu, upravovali britské zákony a připravili je právě na tu dobu po Brexitu. To se samozřejmě nelíbí opozici, která by chtěla ministry v této pravomoci co nejvíce svázat, a nelíbí se to částečně i některým členům konzervativní strany. Takže to je asi ta nejspornější otázka, ale těch pozměňovacích návrhů se sešlo více než 500 a obsahují tedy nejen tyhle ty otázky, které nějakým způsobem svazují ministry v té jejich nově udělené pravomoci, ale týkají se i třeba požadavku liberálních demokratů na to, aby o odchodu z Británie ještě bylo jedno další referendum, a nebo zaznívají tam samozřejmě i dodatky, které mají charakter omezit a nebo poskytnout další pravomoci těm jednotlivým regionálním oblastem v Skotsku, Walesu, Severnímu Irsku. Právě v souvislosti s odchodem Velké Británie z Evropské unie se budou dělit kompetence, které v současnosti byly na Evropské unii, a je to věc, kdy tyto kompetence budou přicházet do Londýna. Samozřejmě regionální vlády by chtěly svůj díl a chtějí se zajistit, že tento díl jim připadne také. Takže i v tohle z toho spektra ty pozměňovací návrhy tam přichází. Jde o velký ústupek britské vlády, když poslancům, zejména konzervativní strany, vlastně když kabinet připustil hlasování na základě zvláštního zákona? Tam se jedná zejména o to, že oni slíbili, respektive David Davis, minister pro Brexit, slíbil, že se bude hlasovat poté, co se dohodne s Evropskou unií podmínky vystoupení, tak to ještě předloží znovu parlamentu k hlasování. To je věc, kterou vláda Theresa May dlouhodobě nechtěla jednoznačně deklarovat, a je to ústupek, který na poslední chvíli předpokládá David Davis udělal právě s ohledem na to, aby se vylepšil pozici pro schvalování tohle z toho právě zákona. Takže to ono je to opravdu zase spojení a přidání nějaké další věci, udělání ústupku do budoucnosti, aby se zvýhodnila pozice pro schválení této aktuální normy. Jak dalece ovlivní hlasování britských politiků ultimátum Evropské unie, že britská strana má do 2 týdnů poskytnout stanovisko v otázce vyrovnání svých finančních závazků? V zásadě se jedná o oddělené věci. Opravdu ten zákon, který se projednává nyní, je věc vnitřního právního řádu britského, to znamená nejenom o tom, které normy se nepřevedou, je to spíš o tom, které normy evropské se převádí do britského právního řádu poté, co Británie vystoupí, protože řada ustanovení jsou přímo aplikovatelná nařízení, která v současnosti v Británii platí jenom na základě toho, že jsou my nařízením Evropské unie, a poté, co by Británie vystoupila, tak by nebyla součástí právního řádu, a tenhle zákon právě převádí tato evropská nařízení nebo přímo aplikovatelné ustanovení evropského práva přímo na britské zákony. Udělá z nich vlastně britské zákony poté a nadále tím zajišťuje i kontinuitu toho, že jednotlivá pravidla, která Británii platí, budou právě platit i nadále. Takže ono je to hodně i o té kontinuitě, není to jenom o těch sporných bodech. A z toho hlediska je to věc, kterou Británie potřebuje, a i s ohledem na ty jednání Británie pravděpodobně bez tohoto zákona by prostě, i kdyby nějaká dohoda s Evropskou unii nakonec bude, tak ona ten zákon tak jako tak potřebuje, aby lidé měli den po Brexitu jasné v určitých oblastech a zejména sektorech, kde směrnice Evropské unie pokrývají širokou škálu jednotlivých vztahů obchodních, občanských, aby měli jasnou odpověď
na tom, co právě je a co právě není. Britská premiérka Mayová chce do toho zákona o Brexitu uvést přesné datum odchodu Británie z Evropské unie, za což jí tedy opoziční labouristé i několik konzervativců mezi poslanci britského parlamentu kritizovali. Jak to hodnotíte vy? Co tím chce Mayová dosáhnout? Je to pravděpodobně pouze politický ústupek té části konzervativní strany, která se obávala prodlužování jednání a toho, že by to mohlo vést i k tomu, že nakonec Británie by z Evropské unie neodešla. To znamená, je to spíše takový symbol, kdy parlament přímo řekl tu hodinu v 11 hodin večer 29. března 2019, kdy je ten termín, kdy Velká Británie z Evropské unie odchází. Dosud ten návrh zákona, jak byl předložen, hovořil o dní vystoupení a již byl přesně konkretizoval, a to, že se tam dá říkat konkrétní datum, je samozřejmě do budoucna určité svázání rukou pro britský parlament i pro britskou vládu. Jak známo, ten převládající interpretace je, že i ten článek 50 smlouvy Evropské unie poté, co byl na základě kterého se z Evropské unie vystupuje, poté, co byl aktivován, tak není nezvratný. Může ho ta země, která vystupuje, vzít ještě zpět to oznámení vystoupení, ale britská vláda zastává jinou interpretaci tohoto článku a říká, že jakmile ten článek byl aktivován, tak už musí nějakým způsobem doběhnout. Je to vlak, který se rozjel a už z něj podle britské vlády současné nelze vystupovat. A tomu je odpovídá ten charakter toho, že oni prostě už vnímají to, že už je to prostě proces, který nastal, a teďka říkají, že si myslí, že skončí v tomhle tom konkrétním dní. Takže oni se s tím spíš svazují ruce sami sobě a ujišťují politicky tu část politického spektra, která si přeje vystoupit z Evropské unie, že opravdu tohle je to datum, které slibují. Krištof Kruliš, analytik Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, působící na Metropolitní univerzitě Praha, byl hostem Ranního plusu. Děkujeme za váš čas. Naslyšenou. Naslyšenou.